Ahoj. Máme tu rok 2023. A jaký ten rok bude? No. To jsem sám zvědavý, protože vidím, že my lidi, jak se k sobě chováme, jak vidím to prostě všude možně, jak si rádoby děláme, hrajeme na kamarády a potom se bodáme do zad. Jak si prostě neříkáme pravdu, jak se přetvařujeme, jak se prostě jako manipulujeme, jak si ubližujeme, jak schováme v sobě křivdy a jsme chudinky, sbíráme pozornost, že? Jo, tohle je moňátko mimochodem, nádherná kočka. já ji moc miluji. Sbíráme křivdy a chováme se k sobě šíleně. V tady tom světě, i když říkáme Bůh, i když mluví o nějakých duchovních blá, zákonech, ale vesmír tohle, tak skutečným bohem, kterýho teď lidi uznávají, tak je hmota, tak je mamon, tak je vliv, tak je síla. A my jsme úplně blbí. A já vlastně tohle cítím od malička. Že žiju ve společnosti, která povídá vole o hezkých věcech. Ale výsledek je jaký? Chováme se k sobě hnusně. Skrytě hnusně. Jo, aby se neřeklo. Jako, aby jsem já nebyl ten hroznej a ten zlej. Tak se chováme k sobě hnusně. Závidíme si. Chceme co ten druhej. A nebo ještě lepší, jako pranýřujeme sami sebe. Že nemáme to, co ostatní. Jak se chováme k sobě. Jak se podceňujeme, jak si ubližujeme. Méněcenost, ty vole, porovnáváme. Jenom, aby jsme nebyli dostateční. Schováváme se před ostatníma. Schováváme se. Protože bojíme, že když budeme takový, jaký skutečně jsme v sobě, ty vole, tak nás nikdo nebude mít rád. A je to dětská píčovina. To je z dětství, jasně, jako já to mám taky. Já jsem nemohl být takový, jaký jsem byl, jako. No, dostal jsem se sekáno, hotovo. To nebylo nic šílený, ale prostě, jako, nebylo to chtět vidět, jako, doktoři, rodiče, všichni, ty vole. Ale, děcka, ty vole, my ten ráj, o kterém všichni mluví, nová země, tak máme vedle sebe. Jediný, co potřebujeme, jediný, co stačí, je naslouchat svému srdci a mluvit a konat podle toho, co cítíme. To je jediný, co je potřeba. Nic víc, nic míň. Nic víc, nic míň. Tady a teď. Neupínat do hlavy na to, že to má nějak vypadat, protože přítomnost se pořád mění. Ta voda vypadá nějak. A to se mám trápit, že teď přítomnost nevypadá jako ta předtím. Nebo ta, jak by to mělo vypadat potom. Co to je za pičoviny, jako? A chováme se k sobě hrozně, šíleně. Prostě, jako, co chceme, jako? Chceme prostě tak moc, jako, ten mamon a tohle? Věříme v to? My si tady můžeme udělat peklo. Vidíte, covid, ty vole, pičoviny, vole, na Ukrajině. No může přijít sem, aby jsme si to opravdu prožili, jak je ta hmota vratká. Jak můžeš mít barák, můžeš mít auto, můžeš mít rodinu a nejenom blik cvak, nemáš nic, vůbec nic. A to je šílený, že jo, protože jak dlouho se zaprodával pro ten barák, jak dlouho se zaprodával pro rodinu, pro auto, jo, jak dlouho si dělal věci jenom proto, abys měl, nebo měla, to je šílený. A tak to můžeme fakt hnusný, aby jsme se to ukázali, aby jsme byli fakt chudinky. Aby jsme fakt jako byli ty chudinky, který ten život mají úplně hrozný, šílený. Chceme to? Ohně v ulicích? Uřezaný hlavy a tady to, aby jsme se chovali k sobě hnusně? Já ne? Jo? Úplně blbý. Prostě stačí říkat pravdu. A je to smutný, já vidím tolik nádherných lidí, kteří prostě nemluví a nekonají, co cítí. A tak držíme tenhle svět v tom, co je. Je to pořád stejný, mění se kulisy, ale je to pořád stejný.
Lžeme si, podvádíme se. Krademe. Osočujeme se. Šílený. Pořád. Bojíme se být tím, kým skutečně jsme, kým se cítíme. Podbízíme se. Nesmysl. Ten svět nám to dá sežrat, jako, jestli to fakt takhle chceme. Pojďme si říkat pravdu. Pojďme se setkávat. Pojďme netrvat na nějakých představách, jak to má vypadat. To není láska. Láska nemá takovouhle formu. Láska není něco bližšího. Láska může vypadat to, že prostě se procházím deštěm, nebo jsem na sluníčku, setkávám se s lidma, líbám se s krásnou ženou. Láska může vypadat všelijak, potkávám dítě. Láska má všechny možný podoby. Tohle všecko je láska. A ta cesta k ní přes srdce. Přes naše srdce. Přes to být teď a tady. Jo, všichni jako Osho, já nevím, Buddha, moje milion bodhidharmů, blablabla, Kristus. To všechno ukazuje na přítomnost. Vím, že my jsme blbí, koukáme na ten prst, že jo. Haha, to je strašně vtipný, jako když se o tom píše na internetu, ale my to děláme. My nekoukáme na ten měsíc, že? My koukáme na prst. To nějak vypadá, jako. A kvůli tomu, že to nějak vypadá, tak sebe, vole, vytvoříme, vole, aby jsme se tam jako vešli, jo. To je blbost, to se každou chvíli mění a proto můžeme být takový, jaký jsme. Jaký se cítíme. Čistý. Není potřeba být jako, já nevím, jako nečistý nebo si nechávat nějaký ublíženosti. Ta nová země je možná. Ta nová země je možná. Akorát si tam nepronesem žádnou ublíženost, žádný ty zámky, žádný ty tabulky, kde je lepší, kde je horší. Žádný ty majetky, tady ty prostě nasromážděný blbosti. Nic z toho neprojde na nový země. Protože potom to nebude nová země, že jo? Potom to bude země bledě modrým to samý. A my se bavíme o nový zemi. Nová z brusu nová zemi. A teď a tady, přítomnosti. A to je hustý, proč se to pořád mění. Takže je to celiství a neomrzí to, protože to pořád bude teď a tady. Blázni. Už věříme prostě, že se musíme nějak nasměřovat, že to musí nějak vypadat, že to má nějakou formu. Že něco zbošťujeme. Že Bůh chce, aby prostě ten člověk nějak byl. Místo toho, ne, Bůh nechce, abys nějak jako byl. Bůh chce, abys byl sám sebou. Já jsem slyšel. Bůh je tady, jmenuje, jako vstoupil do Lukáše. A diví se, v jaký společnosti žijem. Že v nádherný zemi všude je zeleno, ale co z toho děláme? Podřizujeme se hmotě. Hmota je cíl v tajtom světě. Mít. On to nestačí, že jo, co si bude povídat, ale mít, přežít. Ale v nový zemi ta hmota, a hmota je taky důležitá, to nikdo nepopír, ale bude prostředkem k žití. Nikoliv cílem k dosažení. Není smysl se prostě zaprodávat pro hmotu. Takže prostě buďme sami sebou, nebuďme debilní, nezaprodávejme se. Protože jestli to budeme dělat, tak si fakt přinesem, vole, to peklo sem na zemi. A to potřebujeme, až když budeme dostatečně trpět, tak teda jako nová země je možná, se budeme moct cítit jako fakt hezky, odložit všechny ty jako příkoří, až když si to vyžerem. To je píčovina. Tak jo, přátelé, pojďme být sami sebou, tady v srdci, cítit a konat. Mám vás rád. Mějte se krásně.